Psychopati, a zde jsme skončili, kdy teda víme, co čeká, co čeká. Skončil on, protože se vláká, nic nedokázal a neumí to. Nicméně, já to tady ještě takzvaně docvaknu, stále cvičím na střeše. My leg s... Ne, počkej, už to mám hotové. A následně se budeme zhruba za 20 až 21,3 sekundy minut přesouvat ti zimně bar. Víte co? Víte to? Já to natočím. Co? Víte, já už to mám hotový, ty vole. Teď už bude hnát, že nemůžu chodit, vole, mají se dostat, jsi mě tady zřel. Jak nebuď. Buď to seš lídej. Já ti řeknu. Asi jo. Je 10 věcí. Lídej, nevzdělaný, neumíš chodit, bojíš se toho a nechceš, anebo neumíš, neznáš to a seš prostě psychopat. Tak jsem psychopat. Das. Time. Máme to. Full verzi. Ten? Jo, jinak tam je asi ještě jedno video, jak jsem říkal, že ten bonus je na výšku, pak je ještě teda na šísku. A já jsem to tedy neviděl celé, ale podívám se, nicméně psala. Inuška mě psala, že prej Pamela říkala, že jsi mi nenechal peníze, nebo jestli peníze na chlast, potřebuje peníze. A sedí tam docela v hardcore stavu, pokud to teda neuklidí, nevím, co s ní dělat, budu to muset uklidit já, po ní, a zřejmě už se přesune do své boudy a tam normálně schnije. Tam schnije už na dobro. Jde na pokoj. Hele, já můžu říct, že jsem šťastný kurva, že ta Pamela sem nejela, protože teď všichni vidíme, co je Pamela zač. A já jsem to nevěděl, protože jsem ji nesledoval interně ji, až po cca 14 dnech jsem zjistil, hlavně to rozhodující, když se jí nechtělo jít propást. Prostě nechce z ulice, již jí není pomoci a bohužel dopadne tak, jak dopadne. Nikdo s tím nic neudělá. Nikdo s tím lidé nic neudělá. Pokud máte jiný nápadost, tak máte otevřené dveře jít pomoc interně. Ale já už na to prostě nemám na to absolutně nervos. A nic, majstar, ty se možná... Vem si kratě asi. Takhle, pane majore, jaký je plán? Já vlastně jsem... Můžu ještě něco říct? Ano, samozřejmě. Prosím vás, tu holku neodsuzujte. Je to alkoholik jako já. A víte co, jestli bude v mý boudě a máte nějakou zbraň, tak ji zastřelte. Dá vás. A jaké jsou plánosy? Vám si, jestli jsou jaký triko. No tak si jen tam to jasně, ne? To klasický, ne? Tam to máš někde, nevím, kde jsi měl. Tamhle. Vem si triko, kraťa si máš, pantoflos. A jdeme co? Bar a já jdu ještě moře. Vidíte, jak si vymyšlí? Dás. Cigarety, zapalovač, granát, jediná tvoje starost. Vidíte jednou vojáka, kterého musím utratit. Tohle máš, granát. I když je ho líto, on se snaží. Tady máš granát, snaží se, ale... Cigarety, zapalovač, jediná tvoje starost a... Ne, já to musím... Co? Vyklepat. Ty jsi tam měl v tom room, tak to nepotřebuješ. Ty jsi zhýčkaný. Vyplachovat granát. Ten se nikdy nevyplachuje, ten musí smrdět ti granátosem. A mi to nepít vodu, vole. Víš, jak to dopadlo, vole, v loni? Ne, před loni. U mě. Hej! Posraný celý opuštěný hotel. Tak ještě jedno, granatos, cigarety, zapalovač. Yes. Ale jde si to do baťohu. Yeah. Ale myslím si, že ten bar u pláže se bude zavírat i v 6. Máme aktuálně 3/4. Co to bylo? Na 6? Jinak vedle už jsou nějací návštěvníci, takže to budou mít asi radost, až nás poznají. Kartu mám.
Tak já mám všechno, vole. Čekej na nás, ulice Hurgády. Zřejmě today evening. Proč? Jak sledujte, hotel na záchle a dole bordelos, nikdo to neuklidí, nikoho to nezajímá, ale to je Egypt, to my známe. Proč nejdem zkrátku? Jdeme se přesouvat ti in výtah, neboli flat, in poslední podlaží dala si. Co to hoří? Nicméně major si objednal 4 pivíčko, ale takže já se jdu podívat ještě k moři a za chvíli dá las. Ču, vole, to je požáros. No, tak majestor si tam bude sedět. Uvidíme, zda ho dneska ještě dostanu do Hurgády. Co to ale je? Tohle je oficiální požár. Vím teda čeho. Jdeme najít, řekl bych, příčinu. Příčina je zvláštní sekačka, která vypouští tento smrados a zimě to dělá schválně. Jsou to takzvané kouřové efekty. Noha, že by se dala krájet, jo. To už to asi není normální, tohle to. Co to tady je, to píči, jo. Odkud to je? Já jsem se nenašel, odkud to jde. Asi teda z odpaďákos. No tak to je z odpaďáků. Ne, hovno, vole, víte, co to je, lidi? Sledujte, já vám to ukážu z vrchu, jo? Tak to nebudete chápat, vole. Tamhle s tím dělá smrados. S takovým smradosem. Já nevím, jestli to tam, vole, nějak dezinfikuje. Žeč jsem neviděl, hele. Smrados tam jede. Oficiální smrados. A má z toho prasečí radost. Nic. Uvidíme, co teda. Dnes ještě major. Ukážu vám malinko krásy evening Egyptosu. Myslím si, že se bude smívat i tak do hoďky. To je to hodně rozjíždí. A proč to rozjíždí v tyhle, v tuhle tu dobu, kdy ještě tady jsou lidi a si myslí, že se pomalu na večeři, on tady dělá smrados. To nepochopíš, vole. To prostě smrados nechápeš. On to prostě zamoří tady úplně v kompletu. Jo, možná chce vyhnat lidi. Ano. Nicméně já se tady chvilku ještě posedím, půjdu si na molíčko, budu si odpočívat ti. Jelikož mě zřejmě dnes čeká s majorem ještě těžký evening. Das. A máme tady další přesun a to 200 korun od Tomášose přesouvá Majsnerosovi. Mám zprávu v tomto telefonu, jelikož tady mám data. Nicméně tam psal, že Pamela si pomoc nezaslouží, ať přesunu 200 na Majsnerosa, ale mám mu vyřídit, že by ho rád viděl v moři. Zřejmě doufejme, že se to poštěstí zítra. Petka. Jak to moře tady je krásný, čistoulinký a můžu říct, že je i poměrně teplé. Pneumatika. Nic, jdu se podívat k Majsnerosovi, vzkaz mu vyřídím, ale jestli to půjde takhle dalas, tak si myslím, že za chvíli Pamela přijde úplně o full love. Dalas. Podíváme se ještě na os Smraďochov. Co to děláš? Co to děláš? Co to je? Co to je? Dajte, půjdeš. Jo, dolů. Zadu, možná, možná. Jo? Máda, optimist. A můžu chlastat? Jo. Jo? OK. Jo, takže na balón. No tak to nedělá smrdost. Ty vole, zmaj se nevím se potápět. Ale určitě si něco vymyslím. Já jsem přemýšlel, buď tuto výletní loď, kde může klasicky, ale by nespat přes palubu, no po ní skočím. Nebo třeba čtyřkolky nebo wellboat, já nevím. Uvidíme. Co ale Majsneros? Už se připravuje. Večeře? Jo, Majsneros je na svém místě. Já mu teda ještě přednesu vzkaz. Tak, Majsneros, mám tady pro tebe vzkaz. Od Tomášose a přesouvá 200 od Pamely k tobě.
ale rád by tě viděl v moři. Co mu skážeš? V moři mě uvidíš. Výborně. A říkám ti, zdravím tě, jak chceš, a já mám jen. Co máš? Jiný problém, protože tady to máš. No. Musím zbýt Polskou republiku. Zas byl nějaký konflikt? Jo. A ty jsi samozřejmě nevinný. No. Jsi vinný. No. Nevinný? Ale uvidíme za chvíli dá vás. Majsnero, si vydrž tady sedět v klidu, já si jdu pro kratěl si, protože pak půjdem na jídlo. Říkám ti, kdyby jsi tady neviděl, tak jsem jo, jdu si pro kratěl si, dal asi. Be back. Jsme na pohodě? Za chyba jídlo. Asi za 100 hodiny. Hej, Marku. Ty máš krásný výhled. Co si dáš dobrého dneska? A co máš chuť? Co? A co máš chuť? Jídlo, za chyba jídlo. Já říkám, přestaňte startovat. Tak když si dáš jídlo a pak jdeme do Hurgády nakupovat. Do centra. Jídlo, nákupy, tančit budeme a pak si s tou dáme ještě tu challenge. Dost. Za chvilku bude žádost, bohužel Majsnaros má opět agresivní náladu a chce tady se prát s lidmi, s hosty, který ti nic nedělají. To je Majsnaros píčovina, jen to ti říkám. To je píčovina, tohle to neprovokuje. Chlastej si a buď klidu, jo. Ty tam sedí, vole, já nevím, pět lidí nebo kolik, starší, který ti nic nedělají, nevyvolávají konflikt. Já tě znám, nevyvolávají agresivní, zbytečný konflikt. Sranda je sranda, ale tohle je kurva píčovina. Majstros, říkám ti to, dobrým, pokud uděláš píčovinu, vyvede tě tady security a policie. Varoval jsem tě. Vyvy si vztek na mě a ne na nevinných lidech, kteří nic nedělají. To je to samý, vole, jak jsme byli v Dubaji. Přesně, vole, v Abu Dhabi v tom hotelu, jak jsi tam provokoval tu dvojici, byl tam starší pás nějakou ženskou, že ti něco říkají, vole. Nikdo ti Majstros nic neříká. Bavíme se v klidu. Já už vidím tvůj zasranej, vole, nasranej ksicht, vole. Chlastáme, děláme prdel, ale tohle to ne. Nás. Pojď si dát jídlo, ať ti přijdou takové debilní myšlenky, musí se prostě zasytit, do žaludku si dát nějaký, vole, žádlost a nejenom chlastost, jo, protože vem si, co jste tady snět. Tak, lidé, já dám stopping. My jsme dostali, že ho obsloužím, bohužel to sám, tak vem si talíř, tady si něco naber, vole, a pojď si sednout. Vem si talíř. Máme si talíř, co děláš s tou vidličkou? Vem si talíř. Pojď si nabrat jídlo, solničku, vole. Co si za jídlo? Tak si vem kousek. Můžeš mu... Chceš tohleto? Ne. A co chceš? Dvě. Co chceš? Dvě. No nějaká sekaná, vole. Třeba přičí. Jo, dej nám to, jo? Dej nám to. On si to dá. On trošku, víš, nachlastal se a je sluníčko a on trošku drank. Dobrý, dej nám to sem. Počkej, chvíli. Ještě dva kusky tam dojít. Ať už to má hotový. Dobrý, thank you. Chceš tomu brambory, co chceš tomu? Možná jo. Stopping. Tak, moje starosti jsem doprovodil, tady máš sůl, postol si to a já si taky nabrat jídlo. Takže teď normálně v klidu. Yes, sol a Dallas, vole. Tady je trošičku romantickou večeři. Mají se moc teda nejí, nevím proč. Mě to teda vynikajícně chutná. Ryba, rice a tuto feferenkos. Uvidíme, zda Majsnaros to sní a bude pochválen. Majsnaros tady zve, řekl jsem mu to čtyřikrát, nazdar bazar, děl si to chceš s Bohem. Já jdu od tebe, je bingos. Já jdu od něj, vole. Lidé, prostě nedá se říct, je to jeho klasický stav, nicméně já ho tam nechám, odjedu. A... Nebo počkej, já se tady schovám třeba na 10 minut. Uvidíme, zda tam bude dělat brikulos, nebo jenom je silný v kramflecích, když jsem tam já, jo? Protože desetkrát mu říkám, vole, nedělej tady píčoviny, vole, teď v našem hotelu. Jo, sedí tam, vole, teď nic nedělá, že? On to vždycky dělá přede mnou a teď nic nedělá. Nemyslím teda zahlíp. Jo, já se hned. Jo, vidím mě. Tak já půjdu takhle pryč.
Já vím, že to je prostě majsner, jo, ale když mu řekneš, že se krát budu nařvu tady, když dají píčoviny, nenapadají hosty, který ti vůbec nic nedělají, ale prostě furt jede, vole. No tak jako chvilku vydržíš, ale jako nemůžeš to držet, vole, 480 milionů hodin. Nic, já ho tady vidím, odsaď ho vidím krásně, jak tam sedí. Sedí a teď nic nedělá. Za 10 minut dás. Takže zhruba po 10 minutách sedí tam, vůbec neřve, nic. Ale jak jsem v blízkosti, tak je silný v tramflecích a prostě dělá bliku osy. Říkám mu, nebo travuj tady lidi, který ti nic nedělají. Ale když se ho přeptati, jestli se jí sklidnil, nevím, jestli hodím asi na pokoj, nebo půjdem někam do ulic. Ale fakt, ani hlásku. Tak už je přišlo? Ta zloba? Já tam sedím 10 minut a ty jsi neřekl ani hlásku. Proč tady zveš a děláš zle, když jsem tady? Tady jsem 10 minut tě pozoroval. Jdeš se vyspat na pokoj? Jdeš se vyspat na pokoj? Nabízím ti, pojď na pokoj. Jdeš na pokoj? Tak, jdeme. Já dám stupink. Pojď, majster, pojď. Pojď, honem. Pojď, majster, pojď. Tak, majster, si dal říct. Bude si lehnout na chvilku a pak budeme pokračovat do Hurgády, protože mají otevřeno do půlnoci. Aktuálně je asi, já nevím, 7. A pak budeme ještě dneska nakupovat. Ti. Už se zavřeli. Není to myslím rozpovat. V našem, vole, hotelu nedělají zbytečný píčoviny. Ale mě, vole, když napadáš prostě nevinný hosty. Největší píčovina, vole. Pojďme. Tady doleva. Pomalu. Teď vytáhnu kartu. Pojď si do postele prostě. Dost. Mám kartu, mám. Tak jdeme. Dost. No pojď si lehnout. Ne. Dost. Léku. Pojď si lehnout, hey, majster Ross. Já si tě vážím. Když já taky, tak pojď si lehnout. Když si vážíme se oba, pojď jdem. Prospíš se, vole, a budeme pak pokračovat třeba za dvě hoďky. Jo, normálně se prospí, v klidu. Léku, proč ze mě děláš magora? Jakýho magora? V čem? Tady, stůj. Jo. Běž si lehnout, Já si tě nevážím. Dobrý, tak ale lehni si. No to uslal, to jsi uslal ty. No to uslal ty, vole. Já to nemám uslání. Ty jsi to uslal? No to není možné, že bys to uslal, vole. Co to je za píčovinu, vole? To nikdo nemohl bejt. Počkej, to musíš vždycky zadělat úplně. Takže, dnešní plánosti jsou... Dej si chrupán dost na chvilku. Ne. Já budu kouřit. Jsi kouřoval? To je jedna věc a druhá věc je taková, ale... Trošku se prospí, já tě pak zbudím, budem do Hurgády, protože mají otevřeno do půlnoci, nebo budeme tady po těch krámkách se podívat. Co tady mají pěknýho? Jo, triko. No, tak se budeme podívat a musíme pak až za chviličku, protože já tě tam nebudu táhnout, to bys nedošel, to bys nedošel ani teď před ten hotel, takže počkáme třeba, vole, hoďku dvě, jestli trošku prospíš. Hej. Já myslel, že si s tou nebudu táhat, vole, abychom tam šli, protože, vole, nemůžeš chodit. Ne. Ty máš vždycky úplně repený hnátý, vole, když jsi takhle nachlastanej. Ty prostě, já tady mám nějaký vozík, bych mě vozík, bych chtěl na vozík a jde bychom normálně na vozík nakupovat, ale až seženu vozík. Možná až seženu vozík, tak tam pojedeme, ale... Tu tabatěrku, jak jsi tam hodil, tak ji tam nechám a ty si to pozbíráš a když ne, je to tvoje tabatěrka. Jsou to tvoje cigarety. Jo, aby jsi jenom věděl, že tady ty cigarety teď schovám. Ty to schovám, protože máš cigarety. Takže ty cigarety nepotřebuješ, jo? Když si je takhle hážeš. Nevím, proč jsi steklej. Z jakého důvodu jsi kurva steklej? Proč musíš být kurva takový zloun? Tem! Proč jsi takový zloun? Ale z jakého důvodu? Protože mě řekneš,
No? Že já do toho města nedojdu. Kurva, ty jsi nemohl ani dojít, vole. Ty jsi kurva nemohl ani dojít. Ty jsi mohl dojít? Kdo tě teď táhnu do píči, vole? Kdo tě táhnu teď do výtahu? Stál jsi tam, vole, u zdi. Já jsem, vole, byl normálně v klidu a ty tady děláš píčovinu, vole, hážeš tady, vole, zbytečně tady děláš píčovinu. Nic, co ty jde, já dám stopníka Dallas. Tak, ještě majstros, sem, jak jsem mu dal jídlo, nemůže to klepat do popelníku, takže majstros, tady máš jídlo a já ti to dám do tácu na jídlo. Takže pokud chceš jíst, vole, máš to tady prostě, bohužel. Jako když to klepeš schválně, ty vole, neklepeš to do popelníku. Takže tady máš sůl. Sranda je, když jsou na schvály, tak už mě to taky nebaví. Aby já prostě zbytečný mě, kurva, na schvály. Nic, já si dám, budu si dát ještě sváču. A dás. Tak, máš snad rozsádu ještě, jdu si dát sváču. Jo. Pozbírej si cigarety, jestli chceš, jestli ne, tak si nepozbírej. A běž chrápat. Ještě Majsneros má takové stavy, když začne chlastat, tak si je s ním prdel. Ale pak se přechlastá, jakoby. A je agresivní a dělá prostě zlo, zlo, jo. Na mě už to jakoby chápu, ale napadá tady bezdůvodně lidi, co tam seděli, ty Poláci, byli tam asi jen 5 starší lidi, a on je začal prostě napadat, atakovat, řvát tam píčoviny. Tohle lidi neberu jako brikulo srandos, ale to jsou píčoviny, jo. Neříkám, půjdeme dělat do města, půjdeme s ním smlouvat, dělat traviny, jasně, OK, beru to. Dneska nevím, jestli dostanu do Hurgády, do centra, myslím si, ale musím to nějak vymyslet, zítra bych ho chtěl dostat do moře. Což i slíbil tady Tomáš Husovi. Takže zítra do moře ho dostat. Možná, ať se schlastá a jde chrápat třeba až do večera, zbudí se, potom se půjde prostě najíst, dá si třeba jedno, dva baráky a po jídle půjdeme prostě do Hurgády, jinak to nedá. Nevím, nic dás. I'll be back. Aktuálně máme 20.00, já jsem si nabral do krabičky rybu. Ještě se tam půjdu vrátit na jeden chod a musím si nabrat do granatosu water, protože na pokoj dávají only one bottle, ale pokud je tam pustíš, jo. Pokud tam napíšeš, že si nepřeješ, aby tam lezli, tak dostaneš prostě hovnos. Ale co má jistě nos? Pozbíral si cigarety, chrápe je vzhůru, půjde se mnou ještě do ulic. Buď okolní Krámkosy, což jich tady je asi ještě na druhou stranu, anebo úplně do centra, anebo prostě bude chrápat. Měl jsi zhůru, ty vole. Tak, už jsi prospal? No, vidíš to. Cigarety jsi pozbíral. Vidíš to, jak jsi hodnej. Zřejmě už nechceš kouřit, vole. Tak, jaký jsou plány? Je to jednu věc. Ano. Protože jsem nezabit. Aha. Proč jsi ty cigarety nepozbíral? Nechceš už kouřit vůbec? Já... Až budeš jít kouřit, tak ty cigarety si budeš muset pozbírat, protože už nemáš cigarety. Já mám cigarety. Jo. Tam na zemi, ale. Nebo kde máš cigarety? Co je to? No. Váku. No mi ukáž, no. Tak země už nemáš. Jediný máš tam na zemi. Takže pokud budeš kouřit, tak budeš si muset je pozbírat. Váku. Nechci na pokoj. Neříkej. No to já vím, ti říkám, že kdybys chtěl kouřit, že máš cigarety tam na zemi. Prostě se tam nějak vysypal, já nevím, jak je to možný. Já jsem ti tam nehodil. A jaký jsou plány další dneska? Jdem na Trojici. No? Jo. To můžem?
Dole tam. Jasný. Ja. Moment. Maj, vol. Okej. A. Haló, Svatá Trojice? Ano, ano. Pošlete se městskou policii, máme tady jednoho... Zářvi víc. No, tady jsou vedle lidi. No, kde to mám? No, tam jsi to hodil, Meissneros. Kam jsi to prostě vsteky? Švih? Tam máš svoje cigarety. Zbytečně si přiděláš práci, protože to prostě hážeš po zemi. Co ti mám jako na to říct? Víš, co ti můžu říct? Víš co? A. Koment! Já jsem čekal, tak. Co to je koment? A jenom ti řeknu. Na to! Že rád, ne rád, ten blůh. Myslím, že jsem že jdeš do města se projít. To víš jo. No tak pojď, jsem pod jedem. Já, no nemám ponožku. No tak jsem vole ty ťapáky. Jo. Jenom, jdeme se tady podívat naproti do krámku, já vezmu prachy. A dál as. Jdu, na nohy ti mám dát boty, jestli si nejsi schopný oběhnout boty, tak nikam nejdeš kámo. Jestli nejsi schopný si oblíknout boty, jako myslíš, že já ti budu dávat nahnáty boty? Jestli nejsi schopný si oblíknout boty, tak jdeš do píči. To jako, nevím, jak bych ti to řekl. Tady máš boty na... Jestli tam vystrčíš prst, vole, já ti tam mám dávat prsty, nebo jak jsi to představoval? Tak, jestli si oblíkneš boty, tak jdeš. Jdu ven, čekám tam 2 minuty, jinak jdu do hajzlu. Jo? Nechám to na tobě, Meissneros. Sluhu ti dělat nebudu zase, víš jak. 2 minuty čekám, pokud nevídeš, tak adios amigos, takže teď stoupneme do 7. 2 minuty! Vole, prej, bublík mě boty, vole. Tak co lidé? Oblíkne se nebo ne? 10 vteřin. Prostě jeho dostat tu, vole, jako někam do města je problém, že? V tomto stavu, to je jasný. Ale říkám, musím to vymyslet následovně, zřejmě musí se přechlastat dopoledne a chrápat celý den až do večera. Jo, tak si mi to stoplo, protože mi tady napsali, vole, Vodafone, že jste mi vyčerpali už asi data. Takže já jsem normálně byl na Wi-Fině, takže nevím, jestli jste vyhleděli, ale mají se dost. Tak jdem? Mám to všechno. Já budu přijet. No tak si to vem si cigarety, zapalovač. A to dám k sobě, chuť. A to dám k sobě, to ti stačí 3. Dej mi to, a to dám k sobě, Meissneros. A vezmu ti zapalovač, jo? Vedu ti ho. Tyjo, takže jsem normálně vyčerpal zhruba, to nemohlo být 20 giga. Tam nemohlo být 20 giga, den. To je kravina. Já nevím! Ale to se tebe netýká. To si říkám já prostě tady, jak nahrám ty videa, pojď. 20 giga, vole, to nemohlo být, protože jsem nahrál 2 videa, vole, nebo... Nech to bej. Jdeme se podívat tady do města. Ne. Tam jdeme mrknout se a jdeme se podívat na nějaký tričko pro tebe. Nějaký náčelník, ať ti není vedro nebo tričko. Tak musel jsem dát normálně režim letadlo, opět tam přišlo zpráva nějaké třídy, pojď. Že se furt vyčerpávají data. Takže ty jejich karty stojí za velič, vole, kokot. Jo. To znamená, že zřejmě ještě koupím jednu kartu a zbytek budeme muset nahrát až v Československu. Tady Wi-Fi je, vole, pojď se Meissneros. Na 4 věci, vole, 1, 2, 3, 4. Ne. No. Já, ukážeš, že jo. Jdeme se tady do krámku a pojďme se nějaký nátělník pro tebe nebo tričko, a ti není zítra. Ne. A musíš ne. Zítra vykoupat, tak aby ti nebylo pokoupelý hic. Chce mít dolů. No teď to už česká, moment, pojď, nemusíš to ničit, pojď. Já. Tak, a jdeme. A teď je problém. Já. Problém má si. Vidíš ho tam? Hleho. Tamhle. Kde? Na druhou stranu.
Kdo to je? No, co si o sebe myslíš? Můžeš si popovídat sám se sebou. Uvidíš. Pojď, žele. Pojďme na stopping. Takže jsme prokličkovali recepcí, moment, na stopping. Jdeme dolů, pojď. Nezvládnu. Ty jsi chtěl jít? Já jsem se tě ptal. Co? Ne. My jdeme tady do baru, jdeme se ožrat, víš? Do Jury taxi. No. A kam taxi? Kam? Where? Jest taxi, do Jury. Ale kam jedeme? Kam? Magazín. Magazín? Nechce magazín. Nechce, my chceme chlastat, jenom bar. My potřebujeme se na ožrat. Magazín, my nepotřebujeme magazín. Jaj. Počkej, vem si boty. Botu si vem. Halo. No? My nechceme magazín. Where to go? Co? Where to go? Where to go? Čechoslovaky. Dej si tam hrátu. Čecho. Nechci taxi. Taxi? No, nepotřebuju. My jdeme dělat píčoviny, no, víš? My jdeme píčoviny dělat. Dobrý. Co? On to hraje. Artist. Herec. Herec. Československý herec. To je jenom show. Artist, víš? Artist. On to všechno hraje. Neskakej pod auto. Tak jdeme naproti. Jdeme tam naproti do magazínu. Pojď, jdeme si tam něco koupit, Riko. Hej, bršel, napraš. Ne, okej, nic. Pojď, on nám nic nedělá. Dej si tam tu hnátu. Dej si tam ty prsty, vole, dovnitř. Tak pojď, stávej. Bršel zlej. Dej ti, co dělá, staň. A jdeme se pojď do toho krámu, naproti. Tak pojď, stávej. Ne, a ty to uvidíš, pojď. Pojď, na mě nepadej. Pojď, jdeme, pojď. Pojď, nech je bej, jdeme se pět do krámu a koupíme nějaký triko. Ty to uvidíš, pojď. Myslím, že si na to necítíš, tak se vrátíme. Jako, jestli si na to necítíš, fakt jako... Jo. Počkej, stůj, vole, stůj. Vole, auto, stůj. Počkej, ještě tam to další, vole. Tady je mega rychle, vyjdu. To není prdela tady, vole. Tady není svítí, vole, kokotí. Pojdeme. Počkej, to nedáš. Ještě další auta. Stůj, další auta. Já. Jo, OK. Ty vole, nás tady přejel, vole. Pojď, dobrý, OK. Koko, tak tady přejí, to je, vole, píčovina. To je píčovina, vole, vole, by vás narval. Jdeme si koupit tričko, vole, nějaký, hele, tady zrovna bazar naproti, chceš tričko? Ne. A co chceš? Já. Co? Pokladu. Koho? Pokladu. Ale ty, počkej, tamhle, hello, on trošku se nachvastal, nevadí, OK, on, okay. drunk, ale počkej, kurva, to tam nemůžeš jít, tam schodíš všechno, vole, pojď. On by mě nějak všechno schodil v tom krámku. Tam tady těch 100 šeků, ale to nebudu platit. Tam mu to nedáš. Hello. Fajn, potřebujeme jít do baru. Bar, on potřebuje si dát bar. Bar, OK, thank you. Myslím, že nemůžeš do krámku. Ty to tam všechno, vole, rozflákáš. Ne. Ty to bude těch 100 šek, co tam je, vole, hele. Co tam je 100 šek, vole. To nedáš. Pojď, jdem do hajzlu. Co tam teď dělá? Nech ho bejt. Nech mu to, tu tady je kolo, kdybych tady byl sám, tak už jdu na kole. Tak kam jde? Víš co, asi půjdem zpátky, protože vole, do těch krámků to tam nedáš, vole. Víš, že to tam je narvaný? To jenom rozflákáš, všechno jenom rozbiješ mu to tam. Ne. Tak pojď se jdem podívat, ale nic nerozbíjej, vole. To nedáš, mě se rozpojď. Vyser se na to. Půjdeš asi lehnout. Musíme jít zítra, ale půjdeš prostě, až budeš mít míň, vole, pod kůží. To bys nedal, vole. Jo. Musíš sleep, nemůže jít do krámu. Sleep. Hodně nachlastal jsem, vole, bohužel. Pojďme, nech ho bejt. Takže lidé, bohužel, dnešní výprava bude končit, ale půjdeme zítra.
Ne, tam je 150, což je k tomu rozflákáš, já už to vidím, vole. Ty se tam skácíš, všechno tam rozbiješ, vole. A uděláš mi tam škodu, vole, za 180 miliard, vole, východoněměckých, vole, marek a je to v píči, vole. To jako, já nemůžu platit. Pojď, ne, už klidu. Ale myslel jsem si, že seš mý, vole, kávo, že to hraješ, ale bohužel, vole, nehraješ to. Takže bohužel. Teď musíme přijít tu stejnou silnici, kterou jsme už jednou šli. Počkej, stůj, oni jezdí zleva. Pojď, maj se roz, jdeme. Pojď, maj se roz. Pojď, v klidu. Pozor, tady neblekni. Nohu. Počkej, stůj, oni vole nesvítěj, vydrž. To není prdel tady, oni jezdí fakt rychle. Lidé musíte jezdit, vole, nebo chodit, vole, opatrně, protože mi svítí nebo nesvítí. Jo, pojďme to přejít. Pojďme. V klidu, pojď. Takže lidé, my se vracíme, hra stopping, bohužel. Fujči, vole. Mají se roz, to jsme nedali, vole. Zítra to uděláme úplně jinak. Zítra půjdeme, vyspíš se, třeba po obědě. To je píčovina tohle stop. Co to nejde, no? Pojď nařuj tady a jdeme. Jsme před naším hotelem, dej si to na nohu, jdeme do vejtahu. On to hraje, to je artist. Artist, herec, víš? To je no drunk, on to hraje, víš, jako, já taky, hele, only artist, vidíš to, my děláme si prdel. Tak už pojď, už jsme pochopili, že to je hra, jdem. Tak si to neber na hnátu, půjdeš bosej. Ty jsi to urval. Ne, neurval, to krás vytáhl z toho, ten špunt. Naštěstí, vole, to nemáš urvaný, ale tak bych ti koupil tady za píčovinu dalý. Tak máš se rozjem. Pojdeme. Můžeš stát? Staň, chytni se toho sloupu. Pojď. Tohle show! To nou vyhrál. Pojď. Ty jo, to je kočanda, vole. Sledujte lidi. Ty vole. Mě je stát dneska v tom dneska, nebudeš jezdit. Musíme to zítra vychytat jinak, mají starost, tohle to je fakt pičovina, vole. Jo. Ne, tohle tak se drž. Ne, počkej, v klidu, nedějte pičovinu, už jsme v hotelu. Moje lidi, já na stopping. Stůj! Lidé, tak toto se moc nepovedlo, nevadí. Já jsem si myslel, že mají starost je v lepším stavu a je v horším stavu. Dnešní plány mají starost, odpočinci. A zítra to vymyslíme jinak. Ne! Už dneska nikam nechoď, vole. Pak to je píčovina, vole. Jo. Bylo to vtipný, ale tohle už je píčovina, vole. Nemůžeš tam jít do krámku, když nemůže ani chodit, bys mnou rozflákal všechny ty sošky, co tam měl. On by po nás požadoval, vole, nevím kolik. By to dalo fízly, prostě budeš na to chytlavý. Pak pojď. Co skáníš? Jo. Pojdeme. Pojdeme. Pojď, máš se rozhodit, máš se to zavřet. Pojď, nech se to zavře, ty vole. Co? No tak tam zůstaneš zase jako předtím, vole, a zase půjdeš do píči, pojď. Servis. Já. Nic, skoro jsme byli v shopu a... Zítra to prostě napravíme. Budeš skočit. No, nech to, vole, na jindy. No, létající Čestmír. Ale počkej, tady bydlíme, tady, stůj. Létá tam a zpět. Počkej, já ti otevřu. Moment, vydrž teřinku. Musím najít klíč, ne, ty vole. Stůj, klíč hledám, už pojď. Můžeš, běž dovnitř. Ne, vole, nerozbíjej to, topíči, dej mi to, vole. Kurva, tady to nerozbíjejte, vole. Pojď si sednout. Pojď, vole, na postel, vole. Běž na postel, ne, už běž na postel. Tak, sedni si a v klidu.
Tady nerozbíjej teď nic, vole. Já ti dám cigaretu. Já ti dám cigaretu. Na, tady máš cigarety. Dej si cigaretu, máš sneros. Ne, proježdí. Nic teď neber, kámo. Neser se na to, je to zbytečná píčovina. Zapal si a ser na to. Ne. Zapal si a ser na to, říká máš sneros. Vydrž, jo? Vyser se na to, Majsneros. To je píčovina. Opraveno. Dobroš, dej si cígo, vole, lehni si. Máš tady ještě granát, kdyby chtěl, máš tu granát, mám zájem stopping. Máš se dost, máš tam ještě dva panáky, ještě tak si je cvakni a dneska to bylo dobré, vyspí se a zítra bude pokračovat. Dost. A máme tady pozdrav od Markose, který poslal původně 1000 na Pamelku a změna, mám to použít na zvířátka. Každý svého Struce štěstí! Prostě, když nechce pomoct, tak já se s ní nebudu zabývat. Pokud nechce, tak co máš dělat? Co máme jako dělat, vole, víc? Jina taky psala, že jediný, co chce, prostě chlást, léčebna, vole, nej, neexistuje a jediná možnost by byla pro ní, vole, jedině, vole, léčebna. Bohužel, myslel jsem si, že to bude jinak. Nicméně tady máš tabatěrku ode mě, krásný dárek, s tím svých, nevadí. Běž si lehnout, odpočívej. Zítra se opět uvidíme. Možná ještě dnes v noci. Protože... Neuvidíme. Takže zítra se neuvidíme. Já ti řeknu jednu věc. Ano. Jestli jsi takový dobrý, zkoušíme s tou. Jo, takže zítra už se neuvidíme u Nudu do Tré. Je Bingos, případně do vás. Tak máš se, doufám, že půjde již chrapati. Krapos, já si dal ještě sváčů a bohužel dnes se to nepovedlo, prostě neodhadnu, do jaké míry to hraje a do jaké míry už je opravdu v KO, což dnes to nehrál. Ale zřejmě už Uno Duo Tre. Poslední typovačka, chrapeš, majs na roz. S dobrou. Já už jdu taky spát. A zítra... Dalas.